Kde tady je? Nevím, kde je. Jsi tam v tom bráku, není s tebou? Ne. Kde je? Tam akorát dezerta teda. Jde vám do baráku, do té druhé půlky, já nevím, který teď. Vlastíš je, páne, do baráku, je to tvůj barák. To se ptáš, nebo oznamuješ, nebo... Ježiš, tady je hodně. Já mu to říkal. Obíhajme to tady. Dobře, vám. Já vím, jednou jsem tam dopnul. Čežeš lasí? Nevím. Ježiš, to lasí. Ty vole, on mě nasolí. Jednou jsem tam někdo knul, no, a druhý mě dal. Vedete mě někdo? Nemůžu. Takže se vyskočit ven z toho okna. Máte bacha, tam je bacha. Ležím. Čo hned? Já ležím víc, mám kill. Potřebuji. Zabře, vlastně zvedni. Mohle, jseš můj hrdě. Jo, ten je tady přede mnou, ty vole. Pojď Lasi, jasně, pojď to, stani to. A to je smacha, už běží. Lasi, stani to. Já jsem ve vnitřním baráku, já jsem si dal tu... Vole, já mu dal asi 4 hity a on mi zaleze v budku. Malý, neprosím. Nice. Tenhle ten je tady hned u budky, jo, u nás, kde jsme byli s Láďou. U těch paneláků. VKV jste tady nebyla někde? Jo, hele, jdem, balíme. Nedá mi to, kouknu se. Nevidím ho tam. Tady je jedničková vesta, máte se. No tu mám na sebe. To je Žajdr na Arko? Už běží k tomu kámošovi přes pár. Tady to si pak vemu, no. 40? Jo, tamhle už ho vidím. Nice. Jdem. Máme auto nějaký? Motorka je tady. To barák. A ty baráky jsou plný, tam prostě se střílí. Nejsou všechny plný. A každopádně bych popil autem. Pěšky se mi moc nechce. Nějak je, tady bych jel autem, tak tady to bych profrčel. I když on je to malinký, no ty. Už pán střílej z vestu. Já už jsem, jo. Zase dostávám. No. Dal. No pojďte jeden. Musím vypadnout, pojďte jen. Dva jsem noknul. Chcete to dělat, nebo co? Ne, chcem vypadnout. Štěpáne, pojď. Naberte za tím potrem. Pojď. Okay. Pojď. To ještě nejede. Musím se jít, ne? Jo, už běží dole. Ne, to je Bowman Bush. Jo, běží dole. Běží tam. 320. Je tam drop? Za tím kamenem je. Tam je drop ještě totiž. Nahoře týpci. 200. Jsem na... Taky. A potřebuji... Třeba rychlou zvedačku. Má velké metky, tak si ho vemeš. Chceš nějaký boostry, Láďo? Dobrý, už jsem v pohodě. 3 vteřiny, zóna, jděte. Musíte jít. Go. Kurva, sprintuj. Jsi měl vzít to auto. To já taky jsem hned teď přemýšlel. Vidíte, tohle vždycky dojde pozdě. Ne, tak já, možná jsem se měl vrátit pro to auto. Ty vole, já nechápu, že mě to zóna ještě nedojela. Jde za tu dodávku. Nová zóna. Ještě pan, dobře. Vykydlil. Nevím, kde. 132. Kamenem nebo za šutrem. Jo, za stromem. To vidím ho, no. Za tím stromem pravím, ne? Nikdo flank zprava? Já už flanku.
Ještě jeden tady někde, jo, bacha. Jo, toho dám za tím jo. Stromem. Utekl. Tě dva jsou proti nám. Proč mi tam blízko? Jsem bráku. Nice. Ještě jeden tam je. Máš to tady.